شرز چچد. Vrocno po ty DSM Chat, tady je Andrej, já vás srdečně zdravím, až se vymontám z kapuce. Já vás srdečně zdravím a vítám vás v Šarazu Regai Hente, což je výklad na měsíc říjen. A stejně tak jako minule, v týden, kdy publikuju Šarazu, nepublikuju Teoravan, ten bude až příští týden. A navíc Šarazu točím pro své členy, primárně ho točím pro sebe, abych se taky zorientoval trochu v tom, co bude. A později ho uvidí samozřejmě odběratel na mém YouTube kanálu. Pokud chceš vidět Šarazu včas, vstup do členské sekce za 14,90. Tak, co tu mám? Mám tady připravený nějaký karty, ale říkám si, který já použiju. Ani jsem se na to nějak neladil. Chodí mi vzít padlý andělem. Tak jo. Chodí mi vzít padlý andělem. To jsou vlastně vůbec první karty, které jsem kdy vyrobil. A teď je vám často na zřeteli, protože chystám... to už jsem říkal asi, ale určitě chystám manga karty, kterých bude stejný počet. A budou se jmenovat Vznešené osudy obyčejných lidí. Tadyhle je prvních pár obrázků z nich. Na konci si asi jednu vytáhneme. Jeden obrázek. Tak. Padlý anděle na měsíc říjen. Mark. Vlastně proč mě překvapuje, že vytahuju Marka? Překvapuje mě to z toho důvodu, že žádný překvapení nevidíte, já uvnitř, to je takový to překvapení typu je už zase. Jo, už ho vlastně z téhle sady tahám už asi po 150. dokola v různých příležitostech, v různých okolnostech, v různých výkladech. A vlastně mě teda jako neudivuje, že padnul opět. Takže padlý anděl Mark. My ho můžeme vidět jako velmi posvátného, nebo možná až svatého jakoby muže, můžeme ho vidět jako mnicha, který medituje, který má otevřený to třetí oko a přesto je jakoby vržený do toho světa, na kterém žijeme my. Tak si říkám, jakou zkušenost nám vlastně teda přináší. A teď mi tak napadá, že bude asi nejjednodušší. Pardon. Že bude asi nejjednodušší vzít tady tentokrát skripta a mrknout se na to. Tak. Přečtu vám, co vlastně on o sobě říká, jako ten padlý anděl. Jsem velmi ambiciozní člověk, ale nikdo by to do mě neřekl. Vždy jsem se rozdával druhým a teprve teď přišel čas, abych pomohl sám sobě. Ale než jsem to pochopil, dalo mi to hodně času. Všechna pomoc druhým byla jen zástěrkou pro mou vlastní ambicioznost, ta byla nejpřednější. Člověk nechtěl, ale přenosl se to i do vztahu. Každý můj pokus navázat styk byl o tom, jak dostat od člověka to, co mi nechce dát. Je to věčný zápas. Nechápu, proč se mi dějí určité věci. Říkají, že je to moje chyba, proč jsem je zneužil. Můžete mi to vysvětlit? Můžete mu to vysvětlit? Možná máte nějakou zkušenost. Jako když se na to naladím se na sebe, tak jako přesně vím, o čem ta karta je. Že jsem si i teď poslední dobou všímal, co to je,
šalvějový čaj. Vypěstoval jsem si šalvěj na zahrádce letos, tak tady pěkně piju šalvějový čaje. Trpko, hořký, ale dobrý. prostě zkrátka jsem si všimnul, že za ty léta, jak jsem pracoval jako kartář, si vlastně jako by lidi zvykli se vždycky na mě obrátit. Jenom tehdy, když. Ale vlastně jim to nemůžu mít za zlý, že jo? Protože vlastně já jsem to tak jako chtěl. Jo? To není jako obvinění ani jedné strany, ani druhé strany. Ale nemůžu se jakoby divit potom, že ty vztahy mám takový, jaký je mám. Že vypadají, nebo že jsou z části jakoby účelný, jo, že vlastně, tak když se na ně můžeme obrátit, ne, když jako mám ten problém, ale už se ke mně pak nikdo neobrátí, jako když se mu uleví. Jo, že pak mám takový jakoby pocit, já, že ten svět teda někam dospěl, jako kam teda dospěl, jo, všichni se mají špatně, všichni se jenom hroutěj, ne, oni se jenom hroutěj v mý přítomnosti. Rozumíte mi, že vlastně jako oni odejdou, jako si zpamatujou a žijou si svůj jakoby šťastný život a přijdou zase, až se jakoby zhroutěj. Jo? A u mě může potom vzniknout dojem, že jako kam ten svět spěje. Jako když kolem mě se všichni jenom hroutěj. Ale vlastně jsem si to udělal sám. Já se to snažím jako... Samozřejmě jsem byl jako kartář, že to bylo součástí té práce, jo. Ale, jak říká karta Mark, přenesl se to i do vztahu. Jo, že pak vlastně, jo, takový to nejdřív, takový to kartářský a jakože nikdo ze známých nebo nikdo z blízkého okolí nepřijde, se pak jako, jak to říct, změnilo. Vlastně začali chodit i jako kamarádi. A vlastně se to vyladilo na stejnou notu, všichni se jako kdyby hroutili u mě, řešili něco. Tohle řeším, tohle mi nejde, v tom mi je špatně. A já si říkal, ty vado, a co já? Jo, a to je to, co vlastně říká ten padlý anděl Mark, že teď je potřeba dát sebe na první místo. Teď přišel čas, abych pomohl sám sobě. Jo, a je zajímavý, že vlastně i ta otázka se mnou jako dost rezonuje, že tak jak jsem třeba měl původně pocit, že přestěhuji se do Prahy, tam budu vykládat karty zase, tak jako asi zřejmě ne, jo. Nebo možná jo, ale rozhodně ne jako dřív. Ne rozhodně v tom, že se roztrhám pro druhý jako dřív. Jo, že vlastně jako, tak když mi zbyde čas, tak ho můžu nabídnout, jakože někdo může přijít, ale nebude to jakože mám otevřeno od do, jako a přijďte. Rozumíte mi, jo, že vlastně tak, jak byly pro mě třeba těžký nějaký ty věci v minulosti, tak opravdu jsem sám sebe musel dát na první místo. Jako pomoc sám sobě, jo, a mám pocit, že to jako přetrvává, že to není jako věc, která skončí. Mně přijde, že teď už to takhle bude jako dál, že vlastně teď budu já pro sebe na prvním místě. A pak teprve má rodina, pak teprve mý přátelé, pak teprve ostatní. Taky jsem si všimnul, a to všechno souvisí s tou kartou Mark, proto o tom hovořím, ne protože bych tady chtěl vyprávět o sobě, tady vypnu telefon, mi tady bliká. Ne, že bych chtěl vyprávět o sobě, to vůbec, to jenom, že mně přijde, že to je jakoby ten nejlepší příklad, co teď můžu dát, jakože tady nebudu vymýšlet nic jako z patra. Ještě na to naladím, jako co tam teda může být, jako... No něco v tom duchu, že... Dobře, jedna věc je, že se u mě hroutěj, že jsou smutný, že mají ten život těžký. To je jedna věc. A ta druhá... No, trošku... Asi ještě není čas o ní hovořit. Protože úplně cítím, jak mi sedá na jazyk a jako odchází, sedá na jazyk a odchází, ještě není čas o tom hovořit. Hmm.
že se mi zdá, že tady jakoby je poselství za kartama, který se chce jakoby vyjevit, ale chce se vyjevit jenom těm, kteří jako poslouchají. Jakože ne mě, jako naslouchají tomu orákulu. A... Padlý anděl Mark. No a možná se máte na tu kartu podívat ještě. Kdybyste to do něj neřekli, ne? Teď přece je vymeditovaný, vyklidněný, má schopnosti duchovní. Není to ten padlý anděl, který prostě tady... jako jsou tady taky ty erotický, pornografický, ty co sklátějí kde koho, jako... Tak to není zrovna ten případ, jo, že ten si vybere někoho, koho bude milovat, jako, nebo ke kterému bude mít hlubší vztah. Ale... takže byste to do něj neřekli, že... Tohle nebude mít zpracovaný, že vlastně hostinná stránka je, že si vlastně vytváří jako závislost na druhých a u druhých ji vlastně jakoby podporuje. Tak mi vlastně chodí, že vlastně nejlepším lékem je, když se nenaplní jeho vnitřní objednávka po míru, po klidu, po pomoci druhým, že vlastně je pro něj velmi dobře, když... tam nebude vůbec počítat s ničím, jo, že s ničím z toho, co získal jakoby v tom duchovním světě. Že se zdá, že ten duchovní svět, jako kdyby ho chtěl poučit o tom, že jeho zkušenost je jeho zkušenost a není čas teď předávat svou zkušenost, že je čas maximálně bejt pro ty druhý, jako ve smyslu jsem tady, můžeš se se mnou bavit, můžeš se mnou pobejt a nemusíš se mnou nic řešit. Trochu mám z toho Marka pocit, že má objevit pro sebe něco v duchovním světě, co do téhle doby jako neobjevil. Něco, co se týká pouze jeho, co je nezneužitelný duchovně, nesobchodovatelný. Že trochu mi přijde, že ta schopnost, kterou měl a kterou nabídnul světu, byla jakoby zneužitá. Že ho to má naučit něco teď o tajemství. Ale ne jako tajemství zbytečným, jestli mi rozumíte. Je to spíš to tajemství, který já potřebuji pro to, abych mohl cítit jako bezpečí ve svém srdci. Takže ten měsíc, vlastně, když si to taháme na měsíc říjen, ale samozřejmě je to i nadčasový výklad, takže kdo na, když na to kliknete za rok, tak třeba to bude vaše téma. Ten měsíc bude v té kvalitě ticha, spíš nezdílení, spíš stáhnutí se, spíš o uzavření cesty k sobě, než tomu, že bych tu cestu někomu otevíral, že bych někomu jako nadbíhal, že bych... Jako proč? Jako proč, když mám dát sebe na první místo? Jo, takže naopak to je vlastně odejít ze sociálních sítí, zavřít se doma, nebo udělat si čas pro sebe, pro svou jakoby existenci, která může zahrnovat rodinu, přátelé. To jo, ale není to, že se nechám využívat. Byť i těmi nejbližšími. Hodně mi tady chodí to jeho ucho vibrující. Já myslím, že to vidíte na té kartě. Čištění ušní čaker. Něco mi tam chodí, že kdo nebude chtít slyšet, neuslyší. A může se i něco čistit jako fyzicky, zdravotně. Někdo může... jako kdyby míň slyšet,
ale obecně mi tam chodí čištění ušních čaker, jako někomu můžou hořet uši, pálet uši, loupat se mu uši, jako kdyby ty uši byly teď, už jsme toho slyšeli moc, ale sebe ne. Že vlastně jakoby ty ušní čakry volají jakoby o pomoc, o vyčištění. Podle mě se to jako děje. Je to něco karmického? Něco, co nemám jako zpracovávat, jenom přijmout jako úděl. Tak. Přijmout jako úděl. Tak, já si ještě počkám, jestli se mi zobrazí ta druhá jakoby strana toho poselství, tak jak jsem původně ho slyšel přicházet. Ne, už to je pryč. V pořádku. Něco má zůstat nevyjeveno, jo? Tak. Vytáhnu kartu truchlení. Tohle jsem si dělal meditaci a přišlo mi, že je třeba pro mě teď v životě hodně důležitý vytvořit si pravidelný prostor pro návštěvu chrámu smutku v sobě. Tak možná, že teď tahám karty jakoby k tomu tématu, jakože sednout si ke svému smutnému já a být s ním. Mimo tělo. To je podle mě nejsilnější jako karta tohodle výkladu, jako z tohodle výkladu, no možná taky, ale tohodle celého balíčku karet. A v něm je uložena ta zkušenost být mimo tělo. Je to něco, co se stane ten moment, když někdo zemře. Je to něco, co se stane, když rozšlápnete šneka, když to takhle řeknu. Je to ten pocit. Teď se to stalo. Teď je to, že mě to vystřelilo z těla. Teď nejsem ve svém těle. A teď se vrátím ale k tomu Markovi, protože já jsem celou dobu tam koukal. Já vám teda ukážu. Já jsem tam celou dobu koukal. Tadyhle dole je symbol. A ten symbol já mám spojený s delfíním šakty, do kterého jsem zasvěcoval, jsem zasvěcený. Je to energie, kterou jsem vyšaniloval před mnoha lety v Budapešti. Nebo v Budapešti jsem to dal dohromady, ale vlastně to vzniklo z cest za delfínama na jachtě, když jsme byli tenkrát. A prostě jsem pracoval s tou delfíní energií tak jako v průběhu času. Jsem se jakoby dotknul tu, tam. A pak mi přišlo to delfíní šakty a já jsem vlastně jakoby nechápal, a celou dobu, jakoby k čemu mi je dobrý, jako k čemu prakticky, jako samozřejmě přišly tam praktické věci, je to na to, na to, na to, ale vůbec jsem neviděl ve svém životě to, kde bych to mohl použít a přišlo to ten moment, kdy jsem prožil tohle, jo, že ty symboly v tom delfíním šakty vlastně pomáhají zpracovat tyhle ty zážitky, jo, tak třeba když se dostanu do tohohle z toho stavu, tak jsou tam symboly, do kterých já se jako kdyby v uvozovkách oblíknu a který chrání moji duši, když jakoby je vystřelená mimo to tělo, jo, kdy vlastně nemám vůbec pod kontrolou svůj jako kdyby duševní stav. Jo. Hodně mi to chodí, že se dá použít jako i při umírání, při procesu umírání. Teď jsem tu kartu tahal na to, jak se dostat jakoby ke svým smutkům, jo, a tady to může znamenat nebo předznamenávat na to, že jako si spíš hledáme cesty, který nás od toho odvádí, jo? Že vlastně jsem mimo tělo, takže vlastně mi o to tělo tak nejde, takže zneužívám to svoje tělo.
vlastně tam můžu mít i nějaký program, který mi říká, zneužij to tělo. Je to jako kdybych mu měl poskytnout něco, co to tělo ani nechce, ale dává mu to, protože ho to uklidňuje. Může to být také tím, že jsem ztratil nějakou vnitřní víru a já potřebuji vlastně najít jakoby tu víru v něco, co mě přesahuje, co mi může pomoct. No a u toho delfínního šakty, a já si o něm mám hovořit, nevím proč, tuhle nedávno se mi to stalo taky, seděl jsem s kamarádkou v čínském bistru a úplně jsem se cítil jako mimo tělo. Jo. A taky začal jsem jakoby hovořit o delfíním šakty a v tu chvíli jako jsem se jakoby vrátil do těla, vlastně jsem se uklidnil. Pohoda, klídek. Takže zřejmě jako vůbec téma jako delfínů, vodních bytostí, možná i mořských panen, a může člověka jako kdyby sklidnit v téhle třeskuté době, kdy se jakoby děje spoustu věcí, kdy si spoustu věcí žádá naši pozornost, a spoustu věcí si žádá naše pochopení a naše trpělivost je omezená a naše schopnost akceptovat nové myšlenky může být omezená, naše schopnost zpracovat věci může být omezená, ne protože bychom byli omezení, ale třeba jsme unavení, jako třeba životem, už jo, kolem 35. 40. roku života, už nejsme schopni víc jakoby absorbovat. Takže může to být i v tomhle smyslu. Mimo tělo. Takže to delfíní šakty tady je skutečně jako o tom. Uvědomit si, že příčiny mých problémů mohou jakoby být v nějaké inkarnaci, kdy jsem jako nežil jako člověk, ale jako delfín. A že vlastně, já jsem se třeba vždycky podivoval, jo? Máte třeba delfíní trilogii, to je zasvěcení, který je takový jako radostný, taková ta delfíní radostná energie, ha, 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 ha. Jako, to je můj pocit, jo? A je taková hravá, je to taková jakoby vyšší vibrace. A vždycky u toho delfíního šakty jsem si říkal, to jo, protože já mám zrovna toho delfíní šakty takový jako těžký, když to takhle řeknu, jo. Ale vlastně jsem si pak uvědomil, no přece, když si vzpomen, jak tě zasvěcoval delfín, který jsi viděl, jo, že vlastně celý to vzniklo z toho, že když si na mě jakoby vystřelil delfín svůj světelný šíp, jako teď mě střelil do třetího oka, já myslel, že se utopím v tom moři, jako jo. To je takový jako silný pocit. A já jsem si uvědomil jednu věc, že jsem si rozpomenul na svůj jakoby zážitek smrti, kdy jsem zemřel. Prostě jsem byl delfín a někdo mě asi uharponoval k smrti, nebo co já vím, já už si to jako nepamatuju, si to jako ten pocit byl ale tak silný. Možná proto o tom mám hovořit, že někdo potřebuje tu informaci, aby se jako neobvinoval za to, že nějaký věci prožívá třeba víc citlivějc, víc vztahovačnějc než jiný člověk. Nebo když prožívám nějakou situaci neadekvátně zcela. Že je to třeba v pořádku, vzhledem k tomu, co mám jako duše za sebou. Že je to třeba reakce na něco, co je zasutýho hodně někde v podvědomí. To je teda pěkně rozpršilo, nevím, jestli to slyšíte, to je slejvák. Možná to bude vidět? No, není. No, takže mimo tělo. No, slejvák asi jako na té kartě, jak to stříká všechno okolo. Mimo tělo. Mimo tělo mi taky říká, že jo, že se můžu dostat do stavu, ve kterých budu mít pocit, že mi hrábne. Vzpomeňte si na delfíní šakty.
Vzpomeňte si v tu chvíli na toho Marka, možná i na ten symbol. Představte si, že stojíte ve víru, vodním víru, který vás jako ochraňuje. Jo? Delfíní šakty jsou symboly, zkrátka, které jsou jako kdyby vizuálně podobný vírům, který je hodně složitý jako nakreslit, zapamatovat si to už ani neříkám, já vždycky mám obrázek a takhle si to tady překreslu a pak to teprve na sebe házím, že nejsem schopný si to zapamatovat. Teď jdu na paměťovej kurz o víkendu, tak možná už potom to bude lepší, ale jako zapamatovat si, tyjo, jak to mám nakreslit. A ještě jsi to vyšaneloval, Andrew. Takže tak. Mimo tělo, delfíní šakty. No. Kdyby, mě teď tak napadá, kdyby někdo chtěl, tak můžu zasvětit, ale zasvěcuji jenom osobně, jo, teď. Takže byste museli přijet do Prahy do Hloubětína za mnou na zasvěcení. Když tak písněte na e-mail, kdybyste chtěli, ale na dálku teď už nedělám. Nedělám ani videovýklady, ani video, jako ani hovory, nic, prostě jenom osobně. Já jsem zjistil, že potřebuju, jako, že mi dává jako energii to, že toho člověka tady mám, hovořím s ním, že to mě jakoby vyhovuje, ale už jako ne na dálku, jo? Tak, to je jenom pro informaci. A což mi připomíná, že jsem dal na web rezervační systém, to asi víte, ale dal jsem tam teď jenom jednoduchý výklad 40 minut vykládání karet za 400 korun, kdybyste někdo chtěl. Nic složitýho, není to vhodný na nějaký karmický výklady nebo karmický výklady, to rozhodně ne, jako spíš odpovědět nějaké otázky, jo. To je tak celý, co vám teď můžu nabídnout. Jsem to trošku zkrouhnul za ty léta, že jo. Já, první místo v mém životě mám já. Takže jednoduše, jednoduše to mám dělat. Takhle, možná si říkáte, proč tady o tom takhle plácám, ale na druhou stranu podívejte se do svého života a řekněte si, co můžete zjednodušit jako pro sebe, co můžete dělat jednodušejc vy sami. Jako, o tom to je. Jako, co já sám můžu zjednodušit pro sebe, abych se v tom cítil dobře, protože o to jde, abych já se v té situaci cítil dobře. O nic jiného nejde. Karty jak nahoře, tak dole. Ježišmarja, toto popadalo. Ježíš, kolik jich spadlo, tolik jich mám vyložit, tak moment. Ježíš, jsem sloucnul, ani vohnout se nemůžu. Tak kterou začnem? Tak jak mi padly do ruky, jo? Jak jsem je sezbíral ze země. No, tak první karta, andělská křídla. Princip nahoře vůně, princip dole chuť, syntéza vášeň, výsledek andělská křídla. Nevím proč, teď jsem dával na YouTube, jsem sdílel zážitek z filmu Avatar. To vlastně celý video vystihuje tuhle kartu, jo. Vůně, vášeň, chuť, jo, jako kdyby zážitky, prožitky, kterými dávají křídla. Takže v podstatě podívejte se na to video a pochopíte. Konzilium. Princip nahoře dohled učitele, princip dole vzpomínky na pravěk, zvědavost, syntéza, výsledek konzilium. Pod tou kartou mě přijde, že tak nějak jakoby všichni víme, že bychom potřebovali nad sebou nějaký dohled. Dohled něčeho vyššího, co nad náma drží buď ochranou ruku, anebo nás plásne jakoby přes zadek, když děláme něco špatně. Nebo dohled mistra, učitele, třeba v, já nevím, když jdete cestou rejky, jo. Možná, že víte, že byste potřebovali dohled supervizi v práci, jo, někoho. Vy to víte,
ale prostě tam třeba teď nikdo není. Takže potřeba je jako buď nastavit nějak pravidla, aby to tam bylo, anebo je potřeba to aktivně jako v sobě probudit. Jo? Třeba u mě jsem se dostal teď s Reiki jakoby do fáze, kdy hodně pracuju se svou mistrovskou linií, kdy jako i k zasvěcení jakoby přizývám jako mistry, kteří jsou zesnulí, mimo všechno božstvo, jako Reiki, Daini Chiniora a tak. Takže s tím já si pracuji mnohem víc, mnohem intenzivněji a zdá se, že je to něco, co potřebujeme všichni. Jako kdybychom si měli trošku rozpomenout na ten pravěk. A tady se vrátím u pravěku. Jo? Rozpomínám si na to, že jsem byl dítě a že jsem byl pod ochranou, že jsem měl nějaký vedení, školu, jo, nějakou záštitu, vzpomínky na pravěk. Delfín? Mám nějakou zkušenost životní za sebou v minulosti? Třeba jako delfín. Zvědavost? Má to vlastně ve výsledku ale podnítit mou zvědavost. Zvědavost a chuť něco prodiskutovat. Konzilium, výsledek. Prodiskutovat, prohovořit, najít nějaké řešení. Proč? Chaos. Protože princip nahoře stromový, princip dole zkroucená perspektiva, vzdálení chodci je jako syntéza a výsledek chaos, protože skutečnost taková, jaká je, se nedá uchytit, nedá se dobře nahlédnout. Takže vlastně moje snaha tady je úplně zbytečná de facto. Nebo možná není zbytečná, ale je o tom uvědomění, že se vnějším světem teď nic neudělám. Ten se může smítat v chaosu v jakýmkoliv vlastně. A s tím já nic neudělám. Takže co já můžu pro sebe udělat? Uvědomím si taky to, že přispívám do toho svoji zkroucenou perspektivou, takže potřebuji vyleštit trochu svoje vnitřní zrcadlo. Co vidím ve svém zrcadle, když ho vyleštím nebo povyleštím takhle tím rukávkem? Co tam vidím? Nějaký vzdálený chodci. Kdo to je? Co to je? Je to něco, co musím poznat, za čím musím jít s tou zvědavostí, s tou vášní. Vzdálený chodci, musím si je přitáhnout blíž. Třeba proniknout do nějakého učení, něčemu novému se naučit, víc to poznat do hloubky. Princip nahoře, stromový. Není to jeden strom, je to stromový. Je to nějaký ekosystém, jako stát se součástí nějakého ekosystému, ve kterém můžu mít nějaký dohled, anebo dát někomu dohled. Výsledek, božský záměr. Princip nahoře inspirace, princip dole božská inspirace, uzdravení jako syntéza a božský záměr. To, zdá se, je cestou, to všechno, o čem jsem hovořil, k mému, vašemu uzdravení. To, když se stanu tou vášní, chutí, vůní, získám andělský křídla. To, když si připustím, že potřebuji dohled učitele. To, když si uvědomím, že se mám něčemu naučit nebo něco prozkoumat víc do hloubky. To, když si uvědomím, že svět jako takový je chaos a s tím já nic neudělám, jenom si přivezmu odpovědnost za svoji zkroucenou perspektivu. Vyleštím si to zrcadlo. Tak tím udělám dost. Protože v tom zrcadle se může začít odrážet božská inspirace. Možná proto. Jo, možná proto mám zavřít dveře tomu vnějšímu světu. Ale všechno není tak jednoduché, jak se zdá. Možná, že zavřu dveře vnějšímu světu a budu mít pocit, že zešílim. Což je ten princip toho Marka, ten stinej. Jo, byl jsem zvyklý tady být pro druhý, pomáhat jim, rozdat se pro ně. A teď mám najednou dát sebe na první místo? Teď ani nevím, co mám dělat. Třeba mi najednou přijde, že ten můj život je chudej, prázdnej, že v něm není nic, čemu bych se měl věnovat. Ale vlastně já můžu začít objevovat kouzla přítomného okamžiku. Můžu
objevit něco konečně, co mě naplňovat bude. Jo? Za sebe můžu třeba říct, že se teď věnuju jazykům. Mám tady 10 učebnic cizích jazyků. Já vůbec nevím, kde se to naučím, ale v každém případě, když se v noci probudím, můžu si sednout a jít se v klidu učit. Jo? Mám tam teď francouzštinu, že upála v chase. Mám tam španělštinu, mám tam japonštinu, mám tam, co tam mám? Moderní čínštinu učebnici, mám tam němčinu, mám tam maďarštinu. Kdykoliv si můžu šáhnout po čemkoliv. Nebo si můžu sednout k manga obrázkům a můžu si malovat. Jo, mám tady akryly. Takže je to o tom dát sebe na první místo a dát tomu taky jako důležitost. Je to to nejdůležitější, co teď pro sebe můžu udělat. Ale než to udělám, tak vlastně se musím poprat s těmi svými pocity, které mám. Ty nepříjemné pocity, protože samozřejmě, když se stáhnu a zavřu, tak najednou dostane prostor to, co je uvnitř mě, to, co se tam vzdouvá pod tím kobercem, najednou. A najednou můžu mít pocit, že od toho mám uniknout a šáhnu po něčem, co mi škodí. Může to být nějaký destruktivní vzorec, jo? Můžu se zase nechat zneužít, můžu se někoho třeba pozvat domů na rychlej sex, můžu za nějakým rychlým sexem vyrazit, nebo si můžu dát nějakou návykovou látku, nebo... A doplňte si sami, jo? Čím jde nahradit to vrátit se zpátky jakoby do toho svého těla. Takže pokud tam je s tím nějaký problém, delfíní šakty, to je nějaké jakoby třeba řešení tohodle všeho. Ale aby to nebylo, jakože jste závislí na nějakém vnějším řešení. Na druhou stranu máme tady dohled toho učitele, takže možná to není jakože to je špatně, ale kdyby tam bylo, že si s tím vším nedokážete poradit, tak co vám pomůže? Ikamáš. Rozpuštění velkého zármutku. Takže je vidět, že nám to jakoby potvrzuje, jakoby ta karta, jako já jsem si říkal, co dobu, že zase mluvíš o takových věcech. Máte, vy mě musíte mít plný zuby už s tímhle vším. Co je pro tebe nepřijatelné? Dívej se skrze temnotu. Uvědom si klíčení svého bytostného já, prociťuj svůj žal, starosti a pod ochranou Ikamáše prodýchávej svůj stín. Jaký stín? Tenhle stín. Srdce radosti rozpouští vleklý zármutek. Světlo, oheň, vášení, sex. A takhle, já jakoby nemám pocit, že by ty karty mi zakazovaly něco. Třeba mít doma rychlej sex s někým, jako jo. Ale spíše to o tom vědomí, jakože dělám věci vědomě, nedělám je nevědomě. A nepředstírám sám před sebou, že třeba to je láska, když to láska není. Tak, ještě něco. Měl jsem tady ještě nějaké kartičky před. Jo, já jsem je tady na ně položil. Ale ještě jsem tady měl někde zlatý kartopát, ne? Jo, tady. Zlatý kartopát. Hele, tahle chce ven. Věř, že tvé nohy tě dovedou tam, kam mají. Máš kolem sebe pomocníky. Rozhlédni se. O kořeny je třeba pečovat. Napadlo tě už zavolat mamince, když je kolem tebe hodně negace, je víc na srdce. To bych řekl, že je zcela jasný poselství. A mám pocit, že tam sedí někdo, kdo ho neslyší poprvý, že? To je totiž taky karta, která padá velmi často. Z hvězdního poselství jenom takový doťuknutí. Jdeš hlubokým a temným lesem, co cítíš? To je popis toho tady, co jsem tady popisoval. Jo? Takže je to v pořádku tenhle proces. Tak. No, tak to na začátku nedávalo smysl, co? A teď? Klasika, na konci si vytáhneme jeden obrázek tady z budoucích karet. A vy si na mém webu ten obraz, když budete na stránku endround.space, tak na tom domu,
tak když budete rolovat dolů, tak vlastně najdete vlastně všechny články s těma obrázkama, takže si tam ten obrázek dohledejte a je to vaše jakoby poselství. Ještě vám chodinku vypadáte obrázky. Tak. O! Pesár ze Sapora. No, tak si tam přečtěte ten příběh tohohle anděla. Tak jo. Za mě je to v tuhle chvíli všechno. Příští týden se uvidíme v Theoravaenu. A já ho jdu točit teď, až příští týden budu na paměťovém kurzu a pak jdu na koncert Sigur Rós. Je tam někdo? Třeba se tam potkáme. Tak jo, pa, pa.